Tohle krásné a znamenité štěňátko se jmenuje Dášeňka a spisovatel Karel Čapek o něm napsal, nakreslil a nafotografoval celou knížku. Chtěl ukázat malým i velkým, že každý živý tvor si zaslouží naší pozornosti, že se k němu máme pěkně chovat, že ho nemáme tahat za uši a vůbec ho nijak nemáme trápit. Když se my, lidé, budeme chovat lépe k pejskům, říká Karel Čapek, budeme se chovat lépe i jeden k druhému. Když se to narodilo, bylo to takové bílé nic. Do hrsti se to vešlo, ale anž to mělo pár černých ušisek a vzadu ocásek, uznali jsme, že je to psisko a protože jsme si přáli mít psí holčičku, dali jsme tomu jméno Dášeňka. Dokud to bylo bílé nic, bylo to slepé, bez očí a co se nožiček týče inu, mělo to dva páry čehosi, čemu se při dobré vůli dalo říkat nožičky, ale protože tu dobrá vůle byla, byly tu i nožičky, třebaže ještě za mnoho nestály. Kdepak, stát se na nich nedalo, takové byly vratké a slaboučké, schůzi to byla holenku teprve potíž. Zkrátka, když se do toho Dášeňka pořádně dala, dokutálila se za půl dne od máminy zadní nohy k mámině noze přední, přičemž se cestou 3krát nakrmila a 2krát vyspala. Spát a jíst uměla totiž hned od narození, tomu se učit nemusela. Proto to dělala horlivě po celý den. A myslím, že i v noci. Takové to bylo pilné štěně. I mlaskat uměla Dášeňka od narození, ale víc už nic. Nebylo s ní zprvu mnoho řečí, ale její mamince to stačilo. Celý den si měla se svým ňuňátkem Dášeňkou co povídat a šuškat. Očichávala jí, líbala a lízala, čistila a jazejčkem umývala, česala a hladila, krmila ji, laskala. Své vlastní huňaté tělíčko jí podestýlala za polštář a to se to panečku Dášeňce spalo. Abyste věděli, tomu se říká láska mateřská. A u lidských maminek je to taky tak, však vy víte, jenže lidské maminky dobře vědí, co a proč dělají. Ale taková psí maminka to neví, jenom cítí, že jí to příroda káže. Haló, psí paničky, káže hlas přírody. Pozor, dokud to vaše maličké je slepé a nanicovaté, nesmíte se od toho ani hnout, to vám povídám, musíte hlídat. A kdyby se blížil někdo podezřelý, tedy hr na něj a zadavte ho. Iris to vše brala strašně doopravdy. Ba vrhala se útočně i na úřední osoby, jako je listonoška, elektrikář a ten pán od plynu. Taková psí maminka nemá snadný život. Lidí je mnoho a všechny pokousat nemůže. No, pro tentokrát je nebezpečí zažehnáno a můžeme se klidně uložit ke spánku. Ještě pohádku na dobrou noc, aby se Dášeňce líp usínalo a taky, aby se poučila o věcech, které každý pořádný pejsek musí znát. Tak pozor, Dášeňko, pohádka o psím ocásku začíná. Tak jednou byl jeden pejsek, Foxlík se jmenoval, byl celý bílý, měl jenom černé oči, černá ušiska a čumáček černý jako antracit. A ocásek měl dlouhý, skoro tak dlouhý, jako byl jeho vlastní rodokmen. A tím ocáskem dovedl švihat, že jim mohl tulipány stínat. To neměl dělat, Dášeňko, ale takovou měl sílu v ocásku. Ten pejsek Foxlík byl veliký hrdina a nikoho se nebál. Jednou slyšel, že v horách žije v takové skalní boudičce, čili jeskyni, přeukrutný drak. To je takový zlý, nepěkný, sedmihlavý pes, který požírá zvířata i lidi, ba i pejsky. Jen si to představ, co toho takový drak sežere, když má 7 hlav. A na toho strašného draka se Foxlík vypravil.
No a potom se ten udatný foxlík vypravil proti samotnému přeukrutnému tatarskému chánovi, který se jmenoval Pelichán a bydlel ve Strašnicích. Nejdříve na toho Tatara statečně zaštěkal. Chán Pelichán se lekl, až mu srdce spadlo do kalhot. A nemohl ani své brejle najít. A protože neměl brejle, viděl špatně. A jak ten foxlík neohroženě mával ocáskem, myslel si, že mává nějakou šavlí, i popadl svou vražednou zbraň a počal jí šermovat proti foxlíkovu ocásku. A také mu ho špičku usekl. Foxlík, to se rozumí, se dožral. Nechal ocas ocáskem, naježil srst a zakousl se Tatarovi do kalhot. A protože tomu Tatařínovi spadlo srdce do kalhot, prokousl hrdina Foxlík srdce chána Pelichána. Na věčnou paměť tohoto slavného vítězství si všichni potomci rekovného Foxlíka, takzvaní hrubosrstí foxteriéři, dávají useknout špičku ocásku. Tak a teď už dobrou noc. Mějte mě rádi.